Pražské zoo se narodil další mládě Gerézy Pláštíkové. Těm se evidentně v této zahradě daří. První úspěšný odchov zaznamenali pracovníci trojské zahrady už v roce 1973. Tohle je deváté mládě, té je samice Lomely a náročnost chovu Geréz, tak Gerézy jsou vlastně specifické tím, že jsou to hlavně listožraví primáti. Mají rádi třeba i pichlavý okus, to znamená trnku, špendlík, akát, ostruženík, pak jedí třeba i vrbu, lísku. Návštěvníci poznají nový přírůstek Gerézy Pláštíkové poměrně snadno. Jako jediná je totiž celá bílá. Její zbarvení se bude měnit až za pár měsíců. Zajímavostí je, že se o ní kromě jejího oce Katanga bude starat celá skupina. Kdybyste se podívali tady vlastně na náš vedlejší ostrov, kde chváme chápany, tak chápani si třeba ty mláděta nepůjčují gerézy, tak ty mláděta vlastně už pár hodin po porodu, tak si půjčí ostatní samice i odrostlé mláděta a oni se vlastně, vlastně učí o ty mláděta starat. Tito primáti jsou zajímaví i tím, že je jejich tělo velmi dobře přizpůsobené pohybu a životu v korunách stromů. Mají sedací mozoly, které jsou vlastně, je to velice tvrdá kůže, což jim umožňuje vlastně sednout si i na velice tenké větve v korunách stromů. Oni, oni vlastně takhle v sedě i spí. Kromě toho mají třídílný žaludek, který jim umožňuje sníst velké množství potravy, získat tak dostatek živin a tím i potřebnou dávku energie, kterou potřebují při lezení ve větvích. David Vilček, televize Praha.